Sanskrit Canto Chapter 1, The Activities of Maharaj Priyavrata, Text 13. Translation, my dear Priyavrata, by the order of the Supreme Personality of Godhead, all living entities accept different types of bodies for birth and death, activity, lamentation, illusion, fear of future dangers, and happiness and distress. Překlad. Můj milý Priyavrato, všechny živé bytosti přijímají na pokyn nejvyšší osobnosti božství různé druhy těl, aby se rodili a umírali, jednali, naříkali, podléhali iluzi, báli se budoucích nebezpečí a prožívali štěstí a neštěstí. Purport by Srila Prabhupada. Every living entity who has come to this material world has come here for material enjoyment. But according to his own karma activities, he must accept a certain type of body given to him by material nature under the order of the Supreme Personality of Godhead. Význam Srila Prabhupada. Každá živá bytost, která je v tomto hmotném světě, sem přišla za hmotným požitkem, ale podle svých činností karmy musí od hmotné přírody přijmout určitý druh těla dle nařízení nejvyšší osobnosti božství. As stated in Bhagavad Gita 3.27, prakritehe kriyamanani gunaihi karmani sarvashaha. Everything is being done by prakriti, material nature, under the direction of the Supreme Lord. Bhagavad Gita 3.27 uvádí, prakritéh kriyamánány gunai karmány sarvašaha. Vše vykonává prakriti, hmotná příroda, pod vedením nejvyššího pána. Modern scientists do not know why there are varieties of bodies in 8,400,000 forms. Moderní vědci nevědí, proč existuje 8,400,000 různých tělesných podob. The fact is that all these bodies are ordained for the living entities by the Supreme Personality of Godhead, according to the living entities' desires. Skutečnost je taková, že všechna tato těla přiděluje živým bytostem nejvyšší osobnost božství podle jejich tužeb. They say everything is happening by accident. Oni říkají, že vše se děje náhodou. There's no design, there's no plan, there's no controller, it's just accidents. One accident compounded by another accident. Není tady žádný plán, žádný vládce, někdo, kdo by to řídil, a jedna náhoda následuje další náhoda. This is described in the Bhagavad Gita as a demoniac philosophy. Bhagavad Gita je to popsáno jako demonská filozofie. Anishvara. They say there's no controller. Říkají, že není vládce. Atheistic, no God in control, and they claim that they're gradually taking control over nature and this material world. Tvrdí, že tady žádný Bůh nevládne a že oni postupně přebírají vládu nad přírodou. But actually, as Prabhupada points out, prakriti kriyamanani gunai karmani sarvashaha. Ahankara vimudhatma kritaham iti manite. The foolish vimudhas think that they're actually independently performing their actions, but they're being carried out by nature. Hloupí vimudhové, jak říká Prabhupáda, to je tento verš, jednají nezávisle, ale ve skutečnosti jsou jenom unášení hmotnou přírodou. Nature is forcing them to change bodies, and they don't know why there are all these different species. Příroda je nutí měnit různá těla, oni nevědí, proč existují různé tyto životní druhy. Although they can appreciate to some extent, because they have a little bit of intelligence, they can appreciate that nature seems to have some, on one hand they say there's no plan, but then they also marvel at the efficiency of nature. Takže na jednu stranu říkají, že tady žádný plán není, ale na druhou stranu
obdivují, jakým způsobem ta příroda funguje. They'll say that all the different species have some particular purpose in nature. Říkají, že všechny životní druhy mají svůj význam v přírodě. The balance of nature, one, just like they point out that the bees, when the bees go to get their honey, then they pick up some pollen on their feet, and then they fly around, and then they pollinate some other flowers, and in this way they perform some duty that, or some activity that couldn't be done without the bees. No, jako například včely říkají, když hledají med, tak jim ulpí na těch jejich nohách nějaký pil, a tím způsobem, jak přelétají, tak opilují takhle v přírodě různé stromy a květiny. And when there's some particular species that is harmful, then another species will eat that, so that that harmful effect does not become too great. A když je nějaký životní druh nebezpečný, tak jiný životní druh ho zase sní, aby se ta nebezpečnost jako příliš nerozšířila. Prabhupada gives Darwin some credit for observing things to some degree. Prabhupada dává Darwinovi trošku, jako uznává ho, že pozoroval tyto životní druhy do určité míry. He considered that Darwin must have studied Padma Purana to some extent. Prabhupada říkal, že snad musel studovat Padma Purana do určité míry Darwin. But instead, he didn't understand it because he didn't have a guru, so therefore he gave his theory, which was incorrect. Ale protože neměl guru, a tak to nepochopil správně a předložil svoji teorii, která nebyla správná. There is a hierarchy amongst the species in terms of intelligence and development. Mezi různými životními druhy existuje hierarchie, co se týče rozvinutosti a inteligence. But it's not that one species becomes another species. Ale není pravda, že z jednoho životního druhu se vyvine jiný životní druh. That's silly. To je divné. It's like there's so many different types of vehicles. Jako jsou různé druhy aut. The little mini, and then we have the Ford, and then we have a van, and then we have big trucks. Že máme nějaká ta malá auta, potom taková ta normální, velké limuzíny, potom velké nákladňáky. So what kind of a theory is it? Well, the mini after some time, then it becomes a Ford. And then after the Ford, then it mutates, and the Ford becomes a van, and then the van becomes a big truck after a while. Co to je za teorii, že z toho malého auta se vyvine větší auto, a z toho většího auta se vyvine van, a z vanu se vyvine nákladňák? That's a foolish theory. To je hloupá teorie. No, there are intelligent persons who have created these different types of vehicles. And similarly, there are intelligent persons who are creating the different species, the bodies of the species. My víme, že existují různí inteligentní lidé, kteří vyvinuli všechny ty druhy aut najednou, a stejně tak existují inteligentní bytosti, které vyvinuli všechny ty různé životní druhy. And why are they given these different types of bodies? A proč dostávají za to tyto různé druhy těl? To fulfill their desires. Naplnit jejich touhy. The living entities have desires to enjoy different types of bodies. Živé bytosti si chtějí užívat různých druhů těl. And we can see that when the living entities are given a particular type of body, they're ready for it. They're ready to really take full advantage of it. A vidíme, že když živé bytosti dostanou určitý druh těla, tak jsou na to připraveni. It's like the birds. When the living entity gets the body of a bird, he's fully prepared to act like a bird. Jako například, když živá bytost dostane tělo ptáka, tak je naprosto připravena chovat se jako pták. He plays his part perfectly. Hraje tu svoji roli dokonale. In the morning he goes out very early and he
flies around and he associates with other birds. Časně ráno už se probouzí a lítá okolo, sdružuje se s ostatními ptáky. He loves flying all day. Vždy se mu celý den lítat. And he eats what birds are supposed to eat. A jí to, co mají ptáci jíst. Isn't it amazing that if when there's a living, when the creature belongs to a particular species, you can predict exactly what he's going to eat, when he's going to mate, where he's going to go during the winter season. You can predict all these things. Není to úžasné, když živá bytost dostane ten určitý druh těla, můžeme předpovědět, co bude jíst, kdy se bude pářit, kam poletí v zimě, to všechno se dá předpovědět. He's programmed to act in a particular way and think in a particular way. Ta živá bytost je naprogramována jednat určitým způsobem a myslet určitým způsobem. Everyone will agree that there's some program. Každý souhlasí s tím, že tady je nějaký program. So if there's a program, where's the programmer? Takže když je tady nějaký program, tak kde je programátor? If you have a computer program, does a computer program just come by its own, accidentally? Když máte nějaký počítačový program, vznikl sám od sebe, náhodou? No, there's a programmer. Ne, existuje programátor. So their philosophy is that nature is perpetual and nature is the mechanism, the ultimate mechanism for direction of development. Jejich filozofie je, že v přírodě probíhají věci neustále a že samotná příroda vlastně řídí to dění. So this, in the Vedic view, this is called the logic of the goat's nipples. Ve vedské filozofii se tomu říká logika. The nipples on the neck of the goat. Se tomu říká bradavky na kozím krku. Filozofie bradavky na kozím krku. So the goat has a female goat. She has nipples, and some of the nipples they give milk down below. Kozy mají ty bradavky a některé z nich dávají mléko. But she also has some nipples on the neck, but they don't give milk. Ale má také nějaké na krku, ale ty mléko nedávají. So the scientist's philosophy is like trying to get milk from the nipples on the neck of a goat. Takže ta filozofie vědců je stejná jako získávat mléko z bradavek na krku kozy. Don't get milk. Žádné mléko z nich nedostane. Looks like it's going to give milk. No to vypadá, že z toho může jít mléko. Looks like the other nipples. Vypadá to stejně jako ostatní bradavky. But the ones on the neck, they don't give milk. Ale ty na krku mléko nedávají. So only a foolish person says, oh good, there's some nipples, I'll get milk from the neck. Takže jenom hlupák si může myslet, a tady jsou bradavky na krku, tak z toho dostanu nějaké mléko. So they're also foolish and they think that life is coming simply by nature. Takže oni jsou také hloupí a myslí si, že život přichází jednou vše jenom z přírody. They say mother nature. Říkají matka příroda. Because nature, she supplies all the ingredients that all the living entities need. Protože příroda dodává všechny ty složky, které živá bytost potřebuje. But the mother cannot give birth without the touch of the father. Ale matka nemůže dát zrození bez dotyku otce. That's why whenever a woman gives birth, then everyone knows, oh, there was some contact with the man. A proto, kdykoliv žena porodí dítě, tak každý ví, že měla nějaký kontakt s mužem. Sometimes they deny that. Oni to někdy popírají. They say, no, I didn't have any contact with the man. I don't know how I became pregnant. Oni říkají, ne, já jsem s nikým nic neměla, já nevím, jak jsem otěhotněla. Isn't it? You know people like that? Znáte takové lidi? They say, I don't know. It's a surprise, I don't know how it happened. On říká, já nevím vůbec, já si to úplně se divím, jak se to mohlo stát. But everyone else knows how to happen. Ale všichni ostatní vědí, jak se to stalo. So the point is that there has to be a male for life to come.
Takže bod je ten, že tady musí být nějaká ta mužská stránka nebo samčí, aby mohl život přijít. So there's the, you could say nature is the immediate cause, but the remote cause, that is Krishna, God. Můžeme říct, že příroda je bezprostřední příčina, ale tou vzdálenou příčinou je Krishna neboli Bůh. So the scientists are not very thoughtful because they're only dealing with the immediate cause. They don't see the remote cause before that. Takže těm svědcům to moc nemyslí, protože oni se zabývají pouze tou bezprostřední příčinou, ale ne tou vzdálenou příčinou. He gives the living entities freedom to act as they like. But on the other hand, they must accept a body according to the reactions of their activities. Pán jim dává svobodu jednat, jak si přejí, ale na druhou stranu jsou nuceni přijmout tělo, které odpovídá reakcím za jejich činnosti. See the point there. He gives them free will. They can do whatever they like. Takže tady vidíme ten bod, že Pán jim dává svobodu dělat, co chtějí. But then, according to what they do, they get reactions. Ale potom podle toho, co dělají, dostanou reakce. And that they don't they can't control. A to už ovládat nemůžou. They can control what they do. Oni můžou ovládat to, co chtějí dělat. That's their free will. To je jejich svobodná vůle. But they can't control the reactions for their actions. Ale nemohou už ovládat reakce za svoje činy. Just like a criminal. He can go and rob a bank. Jako nějaký zločinec, on může jít a vykrást banku. But once he's apprehended, he can't control whether he goes to prison or not. Ale jakmile ho chytí, tak on nemůže už ovládat, jestli půjde do vězení nebo ne. So sometimes the Vedic view is criticized for being predetermined, predestined, that one doesn't one can no longer make his own choices because everything is predestined. Lidé někdy kritizují tento vědecký pohled, jakože člověk se tady nemůže svobodně rozhodovat, že všechno už je dáno dopředu, je tady osud a člověk nemůže jednat podle své vůle. They say it's fatalistic. Říkají, že to je právě, jak bych to říct, všechno prostě předurčené. Fatalism? Yeah. So, but it's not fatalistic. Ale není to všechno předurčeno. Because the living entity always has free will. Protože živá bytost má vždycky svoji svobodnou vůli. But once he uses his free will, then there will be certain reactions imposed upon him by nature. Ale jakmile tu svoji svobodnou vůli použije, tak hmotná příroda jí dá nějaké reakce za to. And that he can't change. A to už změnit nemůže. But once the reactions come to him, then he again has the choice of how to respond, what to do. Ale jakmile na tu živobytost dopadnou reakce za její činnosti, ona se zase může rozhodnout, jak na to bude reagovat, na ty reakce. You understand the point? Chápete to? He's forced to accept certain reactions. He's forced to accept a certain situation. But he's free to act as he likes in that situation. Takže ona musí přijmout určité reakce, ta živá bytost musí přijmout určitou situaci, ale má vždycky svobodu se rozhodnout, jak bude jednat v té situaci. For example, let's say someone is ordered by the government. All right, you have to fly on this airplane. Jako například vláda někomu může nařídit, dobře, musíš letět v tomhle letadle. Or even by choice, he decides I'm going to fly to Hawaii. A nebo se rozhodne sám, řekne si, já poletím na Hawaii. So now he's on the airplane to Hawaii. Takže teď je v letadle na Hawaii. But he can't change his mind once he makes that decision. Ale jakmile se jednou rozhodne, tak už nemůže změnit. He can't say, no, I don't want to go to Hawaii, I want to go to Poland now. Nemůže říct, ale mně se teď nechce letět na Hawaii, já bych radši letěl do Polska. If he, you know, pushes the, you know, the button for the stewardess. A tak zmáčkne to tlačítko, aby přišla stewardess. Stewardess comes and yes, what would you like? Ano, co byste si přál? I don't want to go to Hawaii, I want to go to Poland instead. No, mně se nechce letět na Hawaii teďka, ale radši do Polska. Sir, I'm sorry.
we're going to Hawaii. A řekne, pane, já lituji, ale my letíme na Havaj. Can't, it's not changing. To se nedá změnit. So that much he cannot change. But he can choose whether he wants to eat pasta or something else on the plane, or whether he wants to listen to this channel or that channel. He has choices while he's on the plane. Ale on se může na tom letadle rozhodovat jenom do určité míry. Může si vybrat, co bude jíst, může si vybrat, co bude poslouchat a tak dále. And depending on what he does while he's on the airplane, then there'll be reactions to that later on. A podle toho, co v tom letadle dělá, zase přijdou později reakce. If, let's say, the person sitting next to him goes to the restroom, and while he's there, the man, he looks around, he takes his wallet, and then he'll get in trouble when he lands. Když například člověk, který vedle něj sedí, jde na záchod, tak mezi tím mu vykrade peněženku, no tak potom za to přijdou reakce, až přistane. Or if he does something, makes a good contact, makes a friend, so he gets good results from that. Nebo se zase někým seznámí v tom letadle a udělá si dobré kontakty a přátelé, tak z toho může mít užitek nějaký. But he can't change the fact that he has to stay on that plane. That is a result of his previous actions. Ale nemůže změnit ten fakt, že musí zůstat na tom, na palubě toho letadla. To je výsledek jeho předešlých rozhodnutí. Does everyone understand this point? Chápou všichni tenhle bod? How there's free will and at the same time certain things are not within our control. Jak tady zároveň existuje svobodná vůle a zároveň určité věci nejsou pod naší nadvládou. So this way you can't blame nature or anyone else for what happens to you. Proto nemůžeme nadávat na přírodu nebo někoho jiného za to, co se nám stane. No, many people they don't like this. Mnoha lidem se tohle nelíbí. Because they say, why are these bad things happening to me? Říkají, proč se mi dělou takové špatné věci? I didn't do anything wrong. Já jsem nic špatného neudělal. Why are these bad things happening to this group of people? Proč se takové špatné věci staly tady té skupině lidí? They didn't do anything wrong. Oni také neudělali nic špatného. But they did do something wrong. Oni udělali něco špatného. What? Co? You have to go back to previous life and you'll see. Musíme jít zpátky do minulého života a uvidíme. It's like if someone walks into a movie or he walks into a courtroom and he sits down in the courtroom. Jako například, když někdo vstoupí do soudní síně. And as soon as he sits down, the judge says, and I find you guilty of such and such crime and you'll be sentenced to 20 years in prison. A soudce řekne, takže vás obvinuji tady z toho z toho porušení zákona tohodle a odsuzují vás 20 letům vězení. So the man who just walks in says, what is this? This young man, you're sentencing him 20 years to prison? Why? Jako někdo do toho vstoupí a někdo přijde do ty soudní síně a říká, když to je mladý člověk, jak ho můžete odsoudit 20 letům vězení? He's a good looking, he's a nice looking young man. Why is he being given this terrible punishment? To je takový sympatický mladý člověk, proč jste ho takhle odsoudili? Oh, but the problem is you came in the middle. You didn't see the earlier part when they told all the things he did wrong and all the evidence and even admitted he did it wrong. Ale problém je v tom, že ty jsi přišel do té soudní sítě pozdě. Ty jsi neslyšel, když tam byla všechna ta obvinění a důkazy, a když on se přiznal taky. You can't just judge when you see only the second part, you have to see the original part also. Nemůžeš to posuzovat jenom podle toho, když jsi viděl tu druhou část, musíš vzít v úvahu taky tu první část. How many in our previous lives, what did we do? Co jsme v našich minulých životech všechno provedli? How many violent acts we performed. Even in this life, how many violent acts we performed. A kolika násilných činů jsme se dopustili v minulých životech a dokonce i v tomto životě. The laws of nature are very stringent. So if one acts against the laws of nature, then he has to take the response, the reaction. Přírodní zákony jsou velmi přísné a pokud jednáme proti nim, musíme dostat reakce. Just like, let's say you contact some disease, some virus.
So once you get that virus, it acts. A řekněme, že dostanete nějakou nemoc, nějaký virus, jakmile ho dostanete, tak začne působit. If you get the smallpox virus, it acts. Your body will be affected by that virus. Smallpox. Small, who's our doctor? Not here. Smallpox. How it's a disease. Yes. Je to nějaký druh nemoci prostě. Some disease. If you get cancer, then it acts. Když dostanete rakovinu, tak to bude působit. Content. So, this is how nature works. Takhle funguje příroda. If you act in ignorance, then you will get the reaction in the mode of ignorance. Když budete jednat nevědomosti, dostanete reakce, které patří nevědomosti. If you contact the mode of passion, then you get the disease of passion. A když přijete do styku s kvalitou vášně, nakažení vášní, tak dostanete tu nemoc té vášně. Why is it that one person is thinking of suicide and he's always morose and he's always taking intoxication? Proč třeba někdo neustále přemýšlí o sebevraždě, je mrzutý a bere omamné látky? Because he contacted the mode of ignorance. Protože kontaktoval kvalitu nevědomosti. And now the result of ignorance is coming back on him. A teďka na něj dopadá výsledek té kvality nevědomosti. Same thing with passion. Why is someone so passionate? He's working hard all the time and he's always ambitious and he's doesn't care about anyone else. Stejně tak vášeň, proč někdo tak tvrdě pracuje, má velké ambice a nebere ohledy na nikoho jiného. Some passion with some ignorance a little bit also. Takže to je vášeň s trochou nevědomosti také. Thus there are different types of bodies. Some living entities have short durations of life, whereas others live for fantastic durations. Proto existují různé druhy těla. Některé živé bytosti mají život krátký a jiné fantasticky dlouhý. Every one of them, however, from Brahma down to the ant, acts according to the direction of the Supreme Personality of Godhead, who is sitting in everyone's heart. Každá z nich, od Brahmy až po mravence, však jedná v souladu s pokyny nejvyššího pána, jenž sídlí v srdci každého. So that means nirdahati kintu chabakti bhajan. Karmani nirdahati kintu chabakti bhajan. Yastvindar gopam atravendam ahosva karma. Even from a little Indragopa germ up to Indra, king of heaven, everyone is responsible for their actions. Takže každý je zodpovědný za svoje činnosti, od malého Indra Gopi, malého červíka, až po krále nebes Indru. Everyone is working under nature. Každý jedná pod vlivem přírody. And nature is working under Krishna's direction. A příroda zas jedná pod vlivem Krishny. Krishna says that in Bhagavad Gita, this material nature is working under my direction and it's causing all the creations and destructions of this world. Krishna říká v Bhagavad Gita, že tato hmotná příroda jedná pod jeho vedením a díky tomu dochází ke stvoření a zničení v tomto hmotném. Maya dakshem prakriti suyate sacharacharam hetunane nakonteya jagadvipalivartite. As confirmed in Bhagavad Gita 15:15, sarvasya chaham hridi sannivishto matah smritir jnanam apohanam cha. I am seated in everyone's heart, and from me come remembrance, knowledge and forgetfulness. To potvrzuje Bhagavad Gita 15:15. Sarvasya chaham hridi sannivishto matah smritir jnanam apohanam cha. Cílem srdci každého a ode mě pochází vzpomínky, poznání a zapomnění. There's a
There's an amazing arrangement for everything in this world, but the ignorant people, they don't see any of it. V tomto světě je všechno velice úžasným způsobem zařízeno, ale hloupí lidé to nevidí. Because it's subtle. Protože to je velice jemné. And the science has to be learned from those who are in knowledge of this subtle science. A vědu se musíme učit od toho, kdo má poznání o těchto subtilních věcech. But they're trying to learn everything only with their gross senses. Oni se snaží o všem dozvědět jenom svými hrubými smysly. So they're judging everything by how their gross senses perceive it. Tak všechno posuzují jenom podle toho, jak to vnímají jejich hrubé smysly. For example, if you ask anyone, why is it that someone is born with disease or deformed or demented and another person is born with good opportunity for a job? Když se například někoho zeptáte, jak to, že někdo se narodí nemocný, nebo dementní, nebo mrzák, a někdo jiný se narodí s dobrými podmínkami pro smyslový požitek. Who can answer this question? Kdo může na tuto otázku odpovědět? No one. Nikdo. They have no idea. Oni nemají ani ponětí o tom. Even religious people who believe in scripture, believe in God, they also can't answer. A nemohou tuto otázku zodpovědět dokonce ani zbožní lidé, kteří věří v písmo. Because they have a misconception. They think that the eternality of the soul begins when you're born as a human. Protože oni mají divné, špatné pojetí duše. Myslí si, že duše vzniká až v okamžiku, kdy se narodíme jako člověk. They have invented some strange meaning for the word eternality, which begins at a certain date. Oni zavedli divný význam pro slovo věčnost, a protože věčnost podle nich začíná v určitém okamžiku. It's not what eternality means. Ale to věčnost znamená něco jiného. Eternality means ever existent. Věčnost znamená, že to existuje věčně. Ajo nitya shashvatoyam purana nahanyate hanyamana shriri. Perfect description is given in Bhagavad Gita. There's no birth, there's no death, he's existing forever. Bhagavad Gita je dokonalý popis věčnosti. Neexistuje zrození, neexistuje smrt, existuje věčně. But they have a strange philosophy that you're born, the soul comes into being, and then after that, then it lives forever. Oni mají divnou filozofii, že duše se narodí a potom žije věčně. And because of that misunderstanding, they can't explain why one of God's creatures, of God's children, is born deformed and the other is born with a good body. Proto nemohou zodpovědět, proč děti Boha všichni se narodí jeden se špatným tělem, jeden s dobrým tělem. And in a sense, they're casting the blame on God. V jednom smyslu takhle vlastně pomlouvají Boha. For example, why would God make this person have to suffer like this? Například říkají, proč Bůh dopustil, aby tato osoba tak trpěla? They say God acts in strange ways. Říkají, Bůh jedná divným způsobem. No, it's not God's. God didn't do that. That was a reaction for his own misdeeds in the past. A to neudělal Bůh, ale to je reakce jenom za jeho minulé špatné činy. It is not a fact, however, that the Supreme Personality of Godhead gives direction to certain living entities in one way and other living entities in another way. Není ovšem pravda, že některým živým bytostem Pán udílí pokyny jedním způsobem a dalším nějak jinak. The truth is that every living entity has a certain desire and the Supreme Lord gives him a chance to fulfill it. Skutečnost je taková, že každá živá bytost má určitou touhu a Pán jí dává příležitost, aby ji mohla naplnit. Just like parents, they have children, let's say they have 10 children. So some children they act in some ways and some act in the other, and each child then has to bear the results of his own action. Jako řekněme, rodiče mají hodně dětí, třeba 10, a každé dítě nějakým způsobem se chová.
Ale každé z těch dětí potom musí nést reakce za svoje příslušné chování. It's not that the parents say, oh, you should be a criminal and you should be a good person. No, they want everyone to be good children. Rodiče neříkají, ty bys měl být kriminálník a ty bys měl být hodný. A oni chtějí, aby všechny děti byly hodné. They give the same good advice to all the children. Dávají všem dětem stejně dobré pokyny. But some take it and some don't. Ale některé to přijmou a některé ne. Similarly, some living entities, they follow God's instructions and some don't. Stejně tak některé živé bytosti následují pokyny Boha a některé ne. And if you don't follow God's instructions, then you have to take the consequences. A jestli nenásleduješ instrukce Boha, tak musíš přijmout následky. The best course, therefore, is to surrender unto the Supreme Personality of Godhead and act according to His desire. One who does so is liberated. Nejlépe je tedy odevzdat se nejvyššímu plánu osobnosti božství a jednat v souladu s jeho touhou. Ten, kdo tak činí, je osvobozený. Liberated means he never has to undergo the tribulations of birth, death, old age and disease again. Osvobozený znamená, že už znovu nemusí postupovat utrpení způsobené zrozením, nemocí, stáří a smrti. What can you get better than that? Co lepšího můžete získat? If you work hard, you can earn millions of dollars, but then you have to spend millions of dollars on different types of medical expenses. Když tvrdě pracujete, můžete si vydělat miliony dolarů, ale pak zas miliony dolarů musíte utratit na různé zdravotní výdaje. Or you have to spend millions of dollars trying to be comfortable. Nebo utrácíte miliony dolarů jenom na pohodlí. Or to try to get happiness. Nebo pro získání štěstí. Why do you have to spend millions of dollars to get happiness? Na co potřebujete utrácet miliony dolarů, abyste byli šťastní? Because this place is dukalayam, ashashvatam, it's meant for misery. So to counteract it, it costs a lot of money. Protože tohle místo je dukalayam a ashashvatam, je určeno k utrpení a proto, abyste to utrpení to nějak čelili, musíte utrácet spoustu peněz. It's not natural to get happiness in this place. Není to přirozené získat štěstí v tomto místě. So if you want happiness, you have to work very hard, which causes unhappiness. And then when you get the money, then you can try to overcome the unhappiness and get happiness. Takže jestli chcete štěstí, musíte tvrdě pracovat, což způsobuje neštěstí, a potom dostanete peníze, kterými to neštěstí můžete zase se snažit odstranit. But if you obey Krishna's instruction, then you go to the spiritual world where everything is full of happiness. Ale pokud se řídíte Krishnovými pokyny, můžete se vrátit do duchovního světa, který je plný štěstí. With no misery. Žádné utrpení tam není. Now, if you say to the materialist, you can go to a place and have no misery, they say, oh, the misery is the spice of life. Když řeknete materialistovi, že může jít na místo, kde není žádné utrpení, tak řekne, ale utrpení je kořením života. They say, life would be boring without miseries. Bez utrpení by byl život nudný. Oh, is that so? Opravdu. So would you like some miseries today? Takže chtěl bys trošku trpět dneska? How would you like to be run over by a car today, just to spice up your day? Já bych chtěl, aby tě dneska přijelo auto, jenom abys si to trošku dneska okořenil. And how would you like your son to be diagnosed with cancer, just to spice up tomorrow? A co třeba zítra, kdyby tvému synovi našli rakovinu, abys to měl zase zítra trošku okořeněné? And then the next day, your wife runs away with some other man just to spice up the week, the middle of the week also. A pozici, aby ti žena s někým utekla, abys měl celý týden trošku takový kořeněný. And then the next day, your house burns down. A potom ten další den ti schoří dům. Co ten... Like all these nice spicy things. Takže lidi by se ti takovýhle hezký kořeníčko. They say, well, no, not really. By řekli, ne, to ne. So they just say that this makes happiness, but actually it's miserable. Oni jenom říkají, že to je jako štěstí, ale není to štěstí vůbec. But they don't know how to counteract the misery, so they say, well, it's nice, we enjoy it. Ale oni říkají, že to utrpení, že si ho užívají jenom proto, že nevědí, jak se ho zbavit. It's like a man, he's in the hospital, his leg is up and his arm is up and he's got tubes coming and someone says, how are you doing? He says, fine. Jako člověk leží v nemocnici, má jednu nohu nahoru pověšenou, ruku nahoru zavěšenou a má ty trubičky do pusy a
Někdo přijde a řekne, jak se ti daří, a on řekne, dobrý. He's not doing fine. He's suffering. To není dobrý, on trpí. But he has no choice, so he might as well say, yeah. Takže, protože nemá na vybranou, ale tak řekne, jo, je to dobré. It's like we say, good morning, even if it's not a good morning. Jako když říkáme, good morning. Dobré ráno, i když to není dobré ráno. It's just the saying. To je prostě se tak říká jenom. So any questions? Nějaké otázky? V Krishna vědomí vidíme, že Adani a dokonce i guruové prochází různýma těžkýma situacema, jestli to může nějak vysvětlit. It's to glorify them more. Je to proto, aby byli více oslavováni. Because Krishna may put them in a so-called difficult circumstance to show their glory more. Krishna je může umístit do takzvaně těžké situace, aby více zvětšili jejich slavu. Just like the Pandavas. Jako Pandavas. They lost all their kingdom. Ztratili celé království. They were banished to the forest. Byli vyhnáni do lesa. And they could have thought, what kind of friend is this Krishna? All these things were happening and he allowed it to happen. I thought he was supposed to be God, he's our friend. He let us suffer like this. I think we better go to Lord Shiva. On si mohli říct, co to je za přítel, tenhle ten Krishna. On je Bůh, on nás může ochránit a nechá nás takhle trpět, tak raději půjdeme za pánem Šivou. Did they say that? Řekli to někdy? Did they ever say, now let's forget worshiping Krishna, we'll take Shiva? Řekli někdy, teďka necháme, přestaneme uctívat Krishnu a začneme uctívat Šivu? Pandavas? Pandavci? No. Ne. So they showed. In such difficulty, they lost everything, and still they didn't give up Krishna. Takže oni přes veškeré ty nesnáze, kdy o všechno přišli, nikdy se nevzdali Krishna. And we're thinking, as soon as I don't get enough money, then maybe I'll give up Krishna. A my si myslíme, jakmile nebudu mít dost peněz, tak Krishna nechám být. Someone was asking me the other day. He said, "Is it okay if we?" When we want to do spiritual things, we worship Krishna and we praise Krishna and everything. But when we want material things, then we worship the demigods to get the material things. So we don't bother Krishna. Někdo se mě nedávno ptal, je to v pořádku, když pro duchovní věci a duchovní pokrok uctíváme Krishnu a pro hmotné věci uctíváme polobohy? My jsme Krishnu s tím neobtěžovali. That was his idea. Worship Krishna, so we... But then, when we want material things, then we go to the demigods instead. Takže to bylo jeho pojetí uctívat Krishnu, ale když chceme něco hmotného, tak raději uctívat polobohy. Well, that's mixed. That's mixed devotion. To se říká smíšená oddanost. At least he's worshiping Krishna sometimes. Aspoň uctívá Krishnu někdy. But he's not considered a pure devotee. Ale není považován za čistého oddaného. Because he doesn't accept Krishna under all circumstances. Protože nepřijímá Krishnu za každých okolností. He likes Krishna sometimes. Má rád Krishnu jenom někdy. Sometimes he doesn't like Krishna. Někdy ho rád nemá. So, what is the result? What does he get, a person like that? Takže co je potom výsledkem, co takový člověk získá? Well, if he's pious, then he can become a demigod or a servant of a demigod. Jestli je zbožný, může se stát polobohem nebo služebníkem poloboha. Because the demigods, they also have some devotion to Krishna. Protože polobozy mají také nějakou oddanost Krishnovi. But not unalloyed devotion. Ale ne čistou. Because if one is a pure devotee of Krishna, he accepts whatever Krishna gives. Protože je-li někdo čistým oddaným Krishna, tak přijme jenom to, co mu Krishna dá. He doesn't have a special, you know, account for when Krishna asks him to do something he doesn't like, then he pays to have it changed. On nemá nějaké zvláštní konto, když Krishna po něm chce, co se mu nechce udělat, tak zaplatí, aby se to změnilo. Ashli shabha padaratam panashtamama darshanam marmatam karotuva yadatadava vidadatulam patoma prananatas tusa ivanapara. A pure devotee accepts whatever Krishna sends, whether it's an embrace or making him broken-hearted,
or he slaps him, whatever Krishna gives, that's all right. V tomto verši se říká, že čistý oddaný přijme cokoliv, co Krishna pošle, jestli ho obejme, nebo jestli mu zlomí srdce, nebo mu dá facku. The example is the what is that bird, the Chataka bird. He's always praying for the cloud. Jako Chataka, tak Chataka se neustále modlí k mraku. But because the cloud gives rain, but the cloud also sometimes gives thunderbolt, but he doesn't mind. He still always worships the cloud. Protože z mraku přichází déšť, ale někdy také z mraku vyjde blesk, ale ten pták, jemu to nevadí. So Krishna, hey, give the thunderbolt. Look what he did to even his dearest devotees, the gopis, he gave the thunderbolt of leaving them. Stejně jako Krishna může tedy dát i blesk odanému, stejně jako dal ten blesk svým nejdražším odaným gopím tím, že je opustil. You could say you could blame it on Akrura, but the gopis, they blamed Akrura, but they also blamed Krishna too, both. Že gopi za to odsuzovali Akruru, ale také Krishnu, oba dva za to odsuzovali. Because Krishna left them and that was a thunderbolt. There was nothing more painful for them than to be for Krishna to leave. Protože Krishna opustil, pro ně nemohlo být nic bolestivějšího než to, že Krishna opustí. Somehow or other they knew that Krishna is not coming back. A nějak věděli, že Krishna už se nevrátí nikdy. Because they knew he's so attractive, when he goes to Mathura, all the women will fall in love with him, and those Mathura women, they're very expert at bewildering a man, and Krishna will become bewildered and he'll forget all about us. Že věděli, Krishna je velice přitažlivý a odjíždí do Mathury, kde se do něj všechny ty ženy z Mathury zamilují. A ty ženy z Mathury jsou dokážou zase okouzlit taky muže, takže Krishna jim bude okouzlen a zapomene na nás. She read somewhere in the Bhagavatam that pure devotee has sometimes also the fear, so why he is fearful when Krishna is protecting him. Who? Which pure devotee had fear? Který čistý oddaný se bál. Well, that may be part of the lila also. To může být taky část nějaké lily. It's like Ambarish Maharaj, he was a pure devotee. He had no fear. Even though Durvasa Muni created this demon to kill him, he wasn't afraid. Stejně jako Ambarish Maharaj například, on se nebál, když Durvasa Muni stvořil toho démona velkého, který ho měl zabít, tak on se nebál. Prahlad Maharaj wasn't afraid. Prahlad Maharaj se také nebál. So many examples of pure devotees not afraid. Tolik příkladů čistých oddaných, kteří se nebáli. But you may point out that the cowherd boys, when the forest fire came, they were crying, Krishna, Krishna, save us from this forest fire, we're your devotees. Ale možná se to může stahovat při běhu, kdy pasáčci, když vznikl lesní požár, tak křičeli, Krishna, Krishna, zachraň nás. That's part of the pastime. To je část té zábavy. So sometimes you see that in spiritual life, in one point, something is like auspicious or good for us. He gives example of prasada, like in the beginning we did a lot, but after sometimes we see it's not good anymore. So these gross things we can somehow like give up or control, but what about these more subtle things when we see that something is good, but after sometimes it's not good? Like an example. Nějaký příklad toho jemnějšího něčeho. For example, when one does some service and he feels good by doing this service, but after some time it becomes like if Krishna wants more from you and you are not anymore feeling good in this service, you feel like disturbed that you should do more. Yes, Krishna is a person. Ano, Krishna je osoba. If Krishna says, today I would like you to prepare this food for me. Když Krishna řekne, chtěl bych, abys dneska pro mě připravil tohle jídlo. And next day he wants something else. A zítra chce něco jiného. So the servant doesn't say, what is this? Every day something different? Služebník neřekne, what is this? Tak co to je? Každý den něco jiného. Just accept what I prepare one thing for you and you just eat that. Já jsem pro tebe připravil tady jednu věc, tak to jest.
No, he's a person, so he has different desires. Ne, Krishna je osoba, má různé touhy. He says, today I want to do this. So the servant agrees. On říká, dneska chci, abys dělal pro mě tohle, a služebník s tím souhlasí. So therefore it's always dynamic. Proto je to vždycky dynamické. Imagine if it was always the same, you know. No changes. Pořád stejné, beze změn. It become very boring. Bylo velice nudné. But that's the nice thing. Every day Krishna is full of new desires. A na to je to fantastické, že Krishna je každý den plný nových tužeb. And everyone, the devotees get a chance to enjoy with Krishna and his exciting desires. A oddaní mají možnost užívat si s Krishnou v rámci jeho úžasných tužeb. Just like he's always traveling around all the different universes and he's performing pastimes. Jako Krishna chodí po těch různých vesmírech a předvádí své zábavy. And some of the devotees, they get to go with him. A někteří jsou jeho oddaní, musí jít s ním. And they get to play different parts. A hrají různé role. Okay, you play the part of Sita, you play the part of Gopi, you play the part of a cowherd boy. Different dramas. Takže ty budeš hrát roli Sity, ty budeš hrát roli Gopi, ty pasáčka, různé role v tom divadelním představení. Even sometimes he takes the devotees from the spiritual world with him. Dokonce si někdy sebou bere oddané z duchovního světa. And sometimes he takes people from the material world, like demigods and their wives, they get to play these parts. A někdy si k tomu bere lidi z hmotného světa, jako polobohy a jejich ženy, kteří pak hrajou ty role. Some of the gopis were actually demigods' wives. Některé z těch gopí byly ženy polobohu. And some of the gopis came from the spiritual world. A některé gopí přišly z duchovního světa. So they all get to play these different parts. Takže hráli tyhle různé role. That's very enjoyable. A to přináší požitek. Je to odpověď na tvoje otázku? Jak můžeme vědět, že Krishna chce zrovna, aby jsme dělali tady to, tu určitou roli? You mean how do we know what Krishna wants us to do? Myslíš, jako co Krishna chce, aby jsme dělali? Jak vědět? Spiritual master tells us. Duchovní mistr nám to řekne. Spiritual master tells us what Krishna wants us to do. Duchovní mistr nám řekne, co od nás Krishna chce. He is the most confidential servant of the Lord. And he brings that information to us. On je pánovým nejdůvěrnějším společníkem a přináší nám tuto informaci. Vlastně v přednášce bylo řečeno o, řekněme, karmě, je to pořád do kolečka, dostaneme tělo, tak za něj musíme, nebo v tom těle píkáme za činy, které jsme způsobili v předchozím životě. A například existuje holokaust, já by Maharaj vysvětlil holokaust šetrně, tak aby to ti Židé přijali, jo? Protože je to velmi citlivá záležitost. A můžeme říct, podívejte se, vy jste byli prostě v minulém životě velmi, velmi nepříznivé osoby, ale jak jim to podat prostě tak, aby to přijali? It was said here today about these karma reactions from the past lives. So he wanted us how to explain how you would explain the Holocaust in such a way that Jews will accept it. I can explain it, whether they'll accept it, that's another question. A to můžu vysvětlit, ale jestli se jim to bude líbit, to je druhá věc. O to žádám, jak to podat, jo, aby to vlastně přijali. That's his point, so how to put it, so that well, that's the problem, that people prefer not to know the truth. A to je ten problém právě, že lidi nechtějí, preferují neznat pravdu. It's like in England, few years ago, there was a big football player. He died. Jako v Anglii před pár lety zemřel nějaký velký fotbalista. The whole country was in mourning. Celá země prostě truchlila. Football is so sacred to them. Protože fotbal je pro ně něco tak posvátného. So then they interviewed the newspaper. They asked the coach. They said, "So why do you think he died?" A ten novinář se ptal trenéra, proč myslíte, že umřel? He said it was his karma. To byla jeho karma. He performed some activities in the past, and now he was getting the result.
A to je jeho karma, on v minulosti něco dělal a teď za to dostal výsledky. The whole country became furious. A celá země se rozhořila. The man immediately lost his job. Okamžitě přišel o to místo. Ridiculed. How could he say such a thing? Jak může říct něco takového? Odsoudili ho. So, in Kali Yuga, if you tell the truth, people will beat you with shoes. But if you speak some jugglery words, then they like that very much. Kali Yuga, když řeknete pravdu, lidi vás utlučou botama, ale když budete žonglovat ze slovíčky hezky, tak to se jim bude líbit. What is the saying? It is folly to be wise where ignorance is bliss. Jak se říká, je směšné být moudrý tam, kde je blaženost, nebo kde je nevědomost blaženost považována za blaženost. Don't cast your pearls before the swine. Takže neházejte perly sviní. Speak to those who are innocent, who are ready to hear. Mluv k těm, kdo jsou nevinní a jsou připraveni naslouchat. But there is such a thing as group karma. Ale existuje věc jako skupinová karma. Yeah. How is it an airplane is flying, suddenly the airplane crashes, all those people in there, they had a group karma, they all died at the same time. Když letí letadlo a spadne, no tak všichni ti lidé na palubě měli stejnou karmu. Or the tsunami. Tsunami. Some people were killed by the tsunami, some people were not. Why? Někteří lidé byli zabiti tsunami, někteří nebyli. Proč? They'll say it was just accident. Řeknou náhoda. Again, because they don't understand the workings of how things are happening due to karma. Ale je to jenom proto, že oni nerozumí tomu, jak věci fungují na základě karmy. Any other? Yeah. But is it true also among the devotees that when some devotee doesn't want to hear the truth, so better to don't say it to him? Some nice words. A devotee means he wants to hear the truth. How can you be a devotee who doesn't want to hear the truth? He's not a devotee. Oddaný znamená chtít slyšet pravdu. Když nechce slyšet pravdu, co je to za oddaného? To asi nebude oddaný. What kind of devotee is it doesn't want to hear the truth? To je za oddaného, když nechce slyšet pravdu. It's like one time the interviewer, they were asking Prabhupada some questions about gurus. Jako jednou se nějaký novináři zase ptali Prabhupády na guruji. So first she asked the question, you know, what is a guru? Ona se ptala nejdřív, co to je guru, a tak? And Prabhupada explained. Prabhupáda to vysvětlil. And then she said, what about the bad gurus? A ona říkala, co špatní gurové? Prabhupada said, there can't be a bad guru. Guru must be good. If he's bad, he's not a guru. Prabhupáda říkal, špatní gurové nejsou. Guru musí být dobrý, a jestli není dobrý, tak není guru. So devotee means guru. Oddaný znamená guru. Can't be bad. He has to be good. On nemůže být špatný, musí být dobrý. And if he's bad, he's not a devotee. A jestli je špatný, není oddaný. If he doesn't want to know the truth, if he wants to remain in ignorance, how can he be a devotee? Jestli nechce znát pravdu, chce zůstat v nevědomosti, jak může být oddaný? But he may be a neophyte. On může být začátečník. So we may take it like that. He's a neophyte devotee. He wants Krishna, but he has some conditioning. A on chce Krishnu, ale má nějaká podmínění. So in that case, the senior devotees, they try to explain it in a way that he'll be able to accept. A starší lidé se to pak snaží vysvětlit způsobem, kterým to bude schopen přijmout. According to time and circumstance. Podle místa, času a okolnosti. He may not reveal everything right away. On mu nemusí říct všechno najednou. Jesus said to his followers, there's much I have to say, but you cannot bear it now. Ježíš řekl svým následovníkům, ještě jsem chtěl říct tolik, ale teď vám to říct, vy byste to teďka jako nesnesli. Neříkali mu o Krishnových zábavách s gopi. To by nepřežili. So, in other words, if you're preaching to the innocent or to the neophyte devotees, then you preach according to their ability to understand and to accept.
Jinými slovy, když kážeš začátečníkům, nevinným, oddaným začátečníkům, tak jim musíš kázat tak, aby to byli schopni přijmout. Doesn't mean you tell something untrue, but you may present just what they can accommodate. To neznamená, že jim nebudeš říkat pravdu, ale řekneš jenom tolik, kolik jsou schopni strávit. Just like if you're teaching a child mathematics, you don't teach quantum mechanics, you teach first 2 plus 2 equals 4. The things that they can understand. Jako když učíš dítě matematiku, tak ho nebudeš učit hnedka kvantovou matematiku, ale budeš učit 2 plus 2, aby to byl schopen pochopit. Doesn't mean the child doesn't want quantum mechanics, it just he can't understand it now. It may take some time. To neznamená, že dítě nechce tu kvantovou mechaniku jako znát, ale teď na to není čas, naučí se to později. Ještě něco? Okay, thank you very much. Bhagavatam ki jai. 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 Jai.